Ahoj, my tě vítáme u našeho dalšího dílu Všechno na půlcastu. Zdraví tě Mustafa. Zdraví tě Šerif. A dneska tady máme legendu české house music scény, Tokátka Štěpán. Ahoj. Čau, zdravím všechny posluchače, diváky. Děkuji za pozvání. My tě rádi vidíme. Jak se máš? Jak se ti daří? Ale jo, mám se parádně, tak v rámci možností super, jako mejdany šlapou, osobní život taky pecka, takže. Teď jsme zrovna obdivovali venku první jako krásné dny v tričku, že jo, v podstatě, že se dá, takže. A tak je to, že pátek a čeká tě nějaká akce určitě, že jo, takže. Víkend před námi, takže. No a pojďme probrat trošku, neumím mluvit. To rozmluvíme, musíme to rozmluvit. Pro posluchače, kteří by tě neznali, protože přece jenom nás poslouchají hlavně drumbassoví fanoušci, tak zkus se vám trošku představit, nebo jakože, co děláš za hudbu, muziku, jak hraješ a tak dále. Takže samozřejmě jako hlavně jsem DJ, jinak jsem se teďka, co se týče pracovní pozice, přemístil do Radosti FX, starý kousek na IP Pavlova, takže jsem DJ vlastně produkční hudebního klubu Party People a taky prostě pankáč. Jo, a pojďme k tomu duplexu rovnou. Ty jsi tam tak dlouho dělal jako toho produkčního? Přesně, je to tak. Já jsem tam nastoupil před těma 9 lety asi jako asistent produkčního, kde si mě tam vytáhnul Broňa Winkler, což tam byl tehdejší produkční. A on tam se mnou spolupracoval třeba další 3-4 roky a pak odešel a já jsem vlastně dostal tu pozici toho hlavního produkčního klubu a ještě donedávna jsem tam pracoval. Mm-hmm. A můžeš prozradit, co se stalo, nebo je to osobní moc? No, je to takový jako, samozřejmě přiznávám, udělal jsem tam tak jako menší fuck up, ale spíš jsme se jako rozloučili v dobrým, ale samozřejmě trošku mi tam ta pozice toho produkčního chybí, protože to bylo fajn, ale nechtěl bych to jak asi úplně rozebírat, no, je to ještě docela čerstvý. Jak vypadá taková noc jako v duplexu, protože já nevím, jak to je, Tome, já jsem tam třeba jako nikdy nebyl. Já jsem tam byl dvakrát asi upřímně. Jo? Ale vím, že to je založené jako hodně na turistech, že jo, že tam prostě moc jako. Je to tak a i celkově vlastně ten duplex za těch 9 let, co jsem tam já pracoval, tak se jako strašně posunul od té doby, co jsem tam začínal až do současnosti. Bukujou se tam teďka občas jako fakt úplně jako nesmyslný jména, co se týče elektronické hudby a DJ West, DJ Mac Top 100 tam hrajou jako na měsíční bázi, takže je to určitě jako někde jinde, než to bylo před 10 lety. A akorát teďka je to takový hodně jako, stlačí se tam hlavně jako primárně na ty velký jména. Takže. Tam byl Steve Aoki, nemyslím. Steve Aoki, teďka tam byl Tiesto, vlastně asi 14 dní zpátky, nebo ten den. Takže, to je snad asi jediný klub, který si to může v České republice dovolit, ne, jako udělat, protože. Když jsem tam ještě pracoval, tak vždycky tyhle ty velký jména jsme se snažili samozřejmě nastavit tak, aby se to zaplatilo ze vstupného. A jelikož jsme na Václaváku, nebo jako je tam velká fluktuace těch turistů, tak si můžeme dovolit nastavit ty ceny toho vstupného jako úplně někam jinam, než jiný kluby třeba. A kolik třeba stalo Aoki, pamatuješ na cenu vstupenky? Já totiž nám představu vůbec, kolik to bylo. Já myslím, že na Aokiho to bylo snad za 2000 korun, jako obyčejný vstup, a teďka na toho Tiesta snad za 3. Takže jako. A tak je to zase takové, že tam dost hraješ jako spíš pro cizí lidi, je lepší třeba v té Radosti, jako že víc hraješ třeba pro místní jako fans? Je to tak, já vlastně tou Radostí jsem se svým způsobem vrátil tak jako zpátky ke kořenům, protože jako pocházím z undergroundu, můj DJing a celkově jako zájem o hudbu je z undergroundu, vždycky jsem jako poslouchal techno, tech house a takovýhle žánry a právě v té Radosti je to takový víc o těch lokálních lidech a je to tam takový, je to víc taky osobní, víc friendly, taky rodinný a ten duplex je takový prostě komerční, dokonce myslím, že se to z toho stalo tak jako skoro korporát bych to nazval, jo? Protože tam je jako spousta zaměstnanců, spousta pozic, spousta manažerů, což v Radosti neexistuje. Já třeba v Radosti ty dělám pozici, kterou v duplexu dělá třeba 5 lidí, kdybych to měl jako takhle porovnat. To jako v tom Stormu, jak jsem dělal, tak to fungovalo dost na punkové bázi. Že pár lidí prostě fakt jako většinou, že od srdcařů pracuje pro ten klub a prostě. Tak tohle už je prostě jiný biznes, že? To je jako, to a jiné částky, jiné že? Takže už to chce jiný přístup asi. No, přesně, trošku. Jako nedovedu si představit, že bychom teď jako z ničeho nic začali do Radosti bukovat taky jména, jako jsem bukoval posledních 9 let jako do duplexu a samozřejmě
jako těžko říct, když bychom to třeba zkusili a nastavili nějakou raketu vstup, tak třeba by se to zaplatilo, ale jako to, pak jako jestli ty lidi budou chtít dávat prostě do radosti tisícový částky za vstupenky. A upromuje se to samo takové jméno, nebo jako je to... Je to, jak, tak jako je to super, když ti Tiesto nazdílí na svůj Facebook, že bude hrát v pražském klubu Duplex, tak to má určitě jako super dosahy, než samozřejmě, když bukuješ nějaký menší jména. Ne, ale, já vždycky vidím, jo, sorry, já vždycky vidím prostě, jak jsem zvyklý jako spíš na ten underground, že jo, tak prostě když vidím příchod jako do klubu Duplex, vole, a vidím tam tu uličku prostě těch zrcadel, protože já vždycky tak jdu kolem, že jo, a nakouknu tam a říkám, no, tam bych vůbec, tam bych nešel prostě. Ale jako je to zážitek, jako určitě je to jako jeden... Jako zas asi bude. Myslím, hezky že... to svítí ze spodu vždycky, že jo, mají tam jako nahoře, jako je to... Já jsem třeba nikdy nevěděl, nebo dlouhou dobu jsem nevěděl, že to je jako rooftop, že to je nahoře, jo. Mm-hmm. To tam je to, jak tam jsou nějak dvě, tam je nahoře a ještě jsou, no vlastně původně historicky to spodnější patro byla restaurace a takový jako lounge, terasa, bar, který byl otevřený přes den a stage byla jenom nahoře, no a příchodem nových majitelů se to postupně jako hodilo do fáze, kdy i ta spodní stage se změnila jako v další floor a vzhledem k tomu, že tam začalo chodit víc a víc lidí, tak to jako, tak to chtělo dvě patra. Dvě patra a i rozdělit to jako žánrově, takže jako dřív se tam hrávalo hlavně EDMko a teď je to tak jako rozdělený, že nahoře se hraje víc EDMko a klubovka a dole je to spíš tak jako R&Bčko, hip-hop a mainstream, diskoška, ale musí to prostě zasáhnout ten největší koláč těch turistů, což je tam cílovka. No jasně. A oni jsou stejně velké? To jako paradoxně to druhý patro, co se tam přistavilo, tak je ještě větší. Tak je větší. No, nahoře tak to má kapacitu asi 800 a dole asi 1200. To není zrovna zanedbatelný rozdíl. Hele, pojďme na to bukování. Jako, já jsem totiž jednou ze Stormu zažil, když jsme poptávali designera, co má ten track Panda. Jediný track, co znám. A přesně, byl to jediný track, co znám, jako má to miliony zhlednutí, stovky milionů možná. A nejvíc jsme se smáli tomu jeho rideru, co přijel. Jo, to bylo, že Borec chtěl dvě černé SUVčka na pětihvězdičkový hotel, které nesmí cítit po kouři, ale může v nich kouřit. Potom ten samý požadavek byl na pětihvězdičkový hotel, pokoji, kde nebude cítit kouření, ale můžu tam kouřit. Pak nás pobavilo s Mazenem tehdy, jak do backstage chtěl výřivku, tak jsem si představil, jak do toho Goldu tam taháme výřivku. Slušný. Byl nějaká ultrahvězda, víš, jako reálně všichni od něho známe jeden track prostě. No a právě, že jsem slyšel o Kim, že má prý snad v Rideru nové ponožky, nové trenky. Jo, kapesné tam máš. Povez nám trošku něco o těch Riderech, nebo co si zažil. Jo. Tak zrovna jako Steve Aoki je úplně jako král mezi Riderama, si myslím. Jo, pojďme jako... trošku rozebrat jeho Rider, jako upřímně. Jako pohybuju se na scéně už třeba 20 let a myslím, že jako tenhle ten Rider snad ještě nikdy nic nepřekonal, jo, protože to je Rider, který má třeba 4A4. A má tam jako úplně jako výpis všech možných jako nesmyslů, ale jako my jsme to samozřejmě splnili. Ale přesně, jak říkáte, věci typu 10 trenek Calvin Klein v různých barvách, ponožky, další sestava setupu prostě připravená na hotelu, kdyby si chtěl náhodou zahrát, nebo jako takhle jako... Jakože player jste mu dali na hotelu. Jo, přesně, na pokoj. To je styl, ale... A jako spousta věcí, nebo tak on je jako známý tím, že je fanoušek Metaverse, což je něco jak Magicy nebo Pokémony, taky kartičky. Tak jenom to třeba sehnat pro mě bylo docela jako náročný, ale sehnal jsem to, on to pak podepisuje na hotelu vždycky a pak po show to rozdává lidem. A no a pak samozřejmě taky ty věci typu, že tam někdo napíše, že chce Pair of the White Sox, že jo, což nevíte, co to je, no tak to se v technoscéně se jako Pair of the White Sox znamená, že seženete jako gram koksu. No, je to dobré, něco takové. No a právě jednoho krásného dne jsem se tak těšil, že se to konečně stane, tak se to jednou jako stalo, že se to tam objevilo, tady ta položka Pair of the White Sox. Tak jsem samozřejmě nelenil. Koupil ponožky. Koupil ponožky, rozumím. Ponožky to úplně nebyly, ale pak týpek přišel a požadoval ponožky právě. Tak jsem jasně. Takže já jsem byl docela v šoku a on byl úplně jako taky v šoku, tak jsme se na sebe tak podívali a on jako, co to jako znamená? A já říkám, no tak v mým technosvětě to znamená, že prostě seženu jeden gramofon, že jo? Gramofon. Asi nebyl na...
Nebyl na scéně asi tak dlouho. Asi ne, byl to právě taky docela mladý týpek a tak jsme se tomu hezky zasmáli a řekl jsem, že teda ponožky bohužel nemám, ale zase třeba holky, tomu jsem ty ponožky fakt sehnal, protože tomu jsem fakt nechtěl se schánět 10 párů dílek. A počkej, ale v různých barvách. Jako. Krásně. Chtěl paletu celou asi. No, takže to, no a pak ještě si jako historicky pamatuju jako jeden úplný úlet a to je, když DJ napsal do Rideru, že chce, aby ho na letišti při vyzvednutí vyzvedl člověk se slepeckým psem. Jako taky jsem si říkal, co to jako znamená a pak jako jsem nelenil a napsal jsem samozřejmě odpověď na e-mail, říkám, co ten slepecký pes tam a management mi napsal, no to my tam píšeme jenom pokud, jako, aby jsme zjistili, že ty majitele a bookeři jako čtou Ridery. To čtou, jo. No, takže takhle mě jako podělali se slepeckým psem, takže to byl spíš takový joke. No. A to mi taky někdo říkal, že... Takže kdo nenapíše něco o slepeckém psi, tak nedojede prostě. No. Jasné, že nečet. Spíš by mě zajímalo, jako jak to dopadlo, když mu ho někdo jako sehnal, no, jako tu reakci jako na tom letišti. Tak se zasměješ, víš, jak řekl, dobré. Ale ty vole, jako představ si, že jo, tak jdu něco zařídit a jdu se na slepeckého psa, taková pohodička. Připadku. Máš toho psa. A do jaké míry třeba, vy jste fakt jako splnili tomu Aokimu jako úplně všechno? Nebo třeba přišla jako z jeho strany nějaká reklamace na něco, nebo tak? Nebo reklamace nepřišla, ale já jako co se týče těch riderů, tak vždycky se to snažím řešit nějak jako s nadhledem a když tam vidím něco fakt jako úplně unreal nebo něco, co se jako nedá sehnat, tak jako snažím se to vždycky všechno dodržet, ale když to třeba už úplně nejde, tak se to snažím nějak vykomunikovat. Třeba ten Aoki si tam naporoučil nějaký drinky, nějaký energetiky, ale to jsou věci, které jsou dostupné třeba jenom ve státech. Nebo jasně. Jsem to jenom vykomunikoval. Jako když... A koupil jsi něco podobného. Podobného, ano, přesně. Crazy Wolfa z Lidnu. Crazy Wolfa z večerky. Red Bull nemáme u nás. A jak to má s těma dortama? To on si tam jako přiveze svoje dorty? Ne, tak to právě je jedna z těch 4 nebo 5 A4 toho Rideru, tak jenom jedna stránka je čistě dorty. Tam jenom je recept napsaný na ten dort, jak ten dort má vypadat, je tam normálně zobrazený, kolik má mít na šířku, je to tam jako kvotovaný, máš tam kolik má, na jak vysoký podložce to má ležet, vlastně z toho, z polystyrénu, aby když to hodí, tak aby to neublížilo těm lidem, že to má jako přesně konkrétně. Já jsem se chtěl zeptat, na co má ten, on hází dorty, jo? On to má vždycky jako poslední track, jako closing track svého setu, tak je tradice, že prostě do lidí rozháže 10 dortů prostě. No, jako, a do ksichtu normálně prostě. A trefuje se a lidi si nosí vlajky a na těch je napsáno cake me. Potkal jsem tam týpka třeba, který říkal, že je jeho jako nejvěrnější fanoušek a že už byl trefený dortem třeba 40krát. Prostě jako úlet. To je husté, no. To nevím úplně, jestli bych chtěl ty vole na Mejdan. Já se teda shodou okolností, když tu byl... Dostal jsi taky, ne? Dostal jsem taky. Protože jsem slavil na Rosky právě, takže mi to tam jako domluvili v duplexu kolegové, že jako jeden z těch dortů bude určený pro mě, takže poslední dort Steve'ova setu jsem dostal přímo. Přímej headshot. Hele, vrátíme se za chviličku zpátky ke duplexu. Duplexu, já fakt dneska nevím mluvit, pardon všem. Duplesku. Ale pojďme se podívat trošku na tvůj úspěch. Ty jsi byl snad první Čech, nebo možná tam někdo hrál v jiném žánru než ty, ale jako první houseový DJ zhrál na Tomorrowlandu. Tomorrowland. Je to tak, je ty to vole, tak. Gratulky, děkuji, bylo to super. Krásno. Stalo se to loni. Tak na to připijem, ne? Já to tady rozliju zatím. Já jsem dneska vybavený, že jsem rozlil i pálenku. Už máme vlastní. Nádhera. Prý vedle to moc stálo, tak... Co se týče jako žánru, já jsem si teda dlouhou dobu myslel, že jsem jako celkově první, ale docela nedávno mě vyvedl z omylu nějaký týpek, kterýho jsem potkal na svém hraní v Pardubicích a týpek tam dělal zvukaře. A tak jsme se nějak zkamarádili a týpek za mnou přišel a říká, kámo, ty to promo jedeš fakt dobře, máš to jako nastavený první český DJ na Tomorrowlandu a takhle, ale víš, že to tak jako není. A já říkám, počkej, co, jsem si to fakt jako zjišťoval, abych to mohl jako reel zveřejnit. A týpek říká, no já jsem tam hrál první.
A říkám, jako, počkej, jako fakt. A týpek, no, my kdysi úplně na prvních nějakých dílech, tak jsme tam jezdili s nějakým francouzským sound systémem a hráli jsme tam nějaký techno nebo něco takového. Jo, to byl ještě Tomorrowland v plenkách, jako nějak no, úplně. No, asi jo, takže týpek tam hrál prostě nějakou richtu s nějakým sound systémem prostě francouzským. A tak mi řekl teda, že úplně první teda nejsem, tak mi trošku jako schodil hřebínek. Jo, ale jako stejně, stejně. Ty jsi byl, který to byl ročník? Loni, 2023. Loni. Tak to je jako furt větší úspěch, víš, jak jsi tam hrál úplně v nějakých začátcích, tak jako ty už jsi byl na tom, jako hey, Tomorrowlandu, jako známe. Loukaři ještě nejsou na internetu, víš, jak to samozřejmě nic proti Loukám. Jako to. Mm-hmm. Tam to všechno začalo. My jsme tady zjišťovali s Kubou, ptáme se často takhle z hostů, jako co mají dalekosáhlou historii v drumbassu, kde vznikl první český drumbassový mejdan a nemůžeme na to přijít. Jakože, víš, jestli mm-hmm. to bylo, všichni se shodují, že to bylo nejspíš na nějaké louce, že tam někdo vytáhl desky, že tam zamixoval jako při jiném žánru, třeba při technu, že tam zamixoval drumbass, ale kdo tady udělal fakt jako první čistě drumbassový line-up na celou noc, tak to je taková velká challenge. Kdyby no to podle mě jak přišlo společně s tou vlnou jako zkusíme se zeptat posluchačů, jenom napíšu do komentáře, jaký nejstarší mejdan v České republice, čistě drumbassový line-up, to mohl být? A nebo spíš, kde si možná myslíte, jako, že to má kořeny? Prostě no, my typujeme dvojka, trojka, no, Ostrava. To se my jsme dorazili jako ale nejdál na dvojku, trojku, což nehrál jenom drum and bass. Podle mě tam byl i dost techna, ale je to ostravská crew, takže to znám. Já se teda v tom dramu tak v těch crew moc neorientuju. Já znám možná nějaký Shadowbox, si pamatuju, kdysi z Roxy. Urboj, ne, myslím to. Jo, potom, když jsem dělal vlastně, jsem dlouhou dobu dělal v Crossu, takže tam mě oslovil jako drum and bass úplně jako historicky poprvé. To jsem byl na střední škole někdy v prváku a začal jsem tam dělat na vstupu a na šatně. To byla jako super brigádka, takže tam jsem se úplně naučil jako hltat drum and bass. No, no počkejte, ale aby jsme nepřešli ten Tomorrowland. Já bych na to připil klidně a nechal si povyprávět. Na druhého Čecha na Tomorrowland. Na druhého Čecha na Tomorrowland. Oficiálně. Hele, všichni ti dávali prábz na prvního, tak my ti dáme prábz na druhého. Ježíš, ta je dobrá. Výborná. Super. To zahřeje. To by nebyl dílek, abychom se tady nepřipili. Přesně. Skoro už tradice. No, takže prostě, no, pojďme jak, tomu jak to vzniklo. A no prvně pojďme, řekni nám, jak to vzniklo a pak potom probereme, jak to vypadalo. Co jak to vzniklo, no, já samozřejmě do Duplexu a celkově za celou dobu, celou moji DJskou kariéru a produkční kariéru, tak se snažím sbírat kontakty ze zahraničí, což si myslím, že pokud chceš ty sám jako DJ někde hrát, tak je to jako jediná cesta se někam jako dostat. Takže jsem nazbíral spousta kontaktů za celou tu dobu, co hraju a jeden z těch kontaktů byl právě kamarád z Belgie, Sam Thomason, takový houseový DJ, producent, fakt takový. Hi Sam, shout out. čau Sam. No a to je týpek, kterýho já jsem třeba bookoval, nevím, 4x, 5x do Čech, do různých klubů na různý mejdany a hrozně jsme si sedli jako osobně, jako lidsky. A nikdy jsem to nedělal jako za nějakým účelem toho, aby on mě pozval někam jako k sobě do Belgie nebo tak. Ale já jsem vždycky říkal, já tě jednou pozvu někam do Belgie, do nějakého klubu nebo takhle, protože tam nikdy nehrál. Říkám, jo, tak nějakou premiérku bych si dal s tebou někde. No a tak jsme se tomu vždycky jako zasmáli a když už to byl asi nějaký pátý mejdan, co jsem bookoval, tak pak mi píše chvilku po tom mejdan, říká, to Kátko, tak mám pro tebe ten mejdan v Belgii. A říkám, a kde? Doufám, že v nějakém jako libovém klubu, jako tam, kde hraješ, protože on je rezident v Belgii, v jednom z největších jako klubů tam. Tak říkám, to bylo super, kdybych tam zahrál. A říkám, tak tam to bude. A týpek říká, ne, na Tomorrowlandu. A říkám, počkej, jako vážně. A ty, ne, tak to nechci, díky. No, takže jsem úplně řekl, jako wow, jako děkuju, jako tohleto, že se to jako moc vážím, protože on vydává na labelu Hot Fuzz, což je tak jako houseový belgický label, jako spousta DJů. A jednou, myslím, že to je jednou za dva nebo jednou za tři roky, ten jejich label tam má na Tomorrowlandu právě stage. Jednu. A tam oni si můžou jako pozvat kromě lidí z jejich labelu i nějaký jako hosty. A já jsem byl právě jeden z těch, koho si tam pozvali. Promiň, Kubo, já jsem teda viděl, že to byla taková menší stage, ale hrozně hezká. Jako byla to taková stage jako u jezírka, celý to sponzoruje Corona, takže se to jmenuje Corona stage, takže vlastně je tam taková jako paluba, která je přímo u takového velkého jezírka, který je tam uprostřed toho festivalu, takže ty hraješ a za tebou to jezírko a ještě vlastně za tebou úplně přes to jezírko je jedna taková stage, která vypadá jak drak
tak, takže úplně jako úlet jsem si připadal, kdybych hrál někde v pohádce. Jo, jako jo. Fakt jako přehnaný. A hlavně největší výhoda toho bylo, že je to úplně první stage, kterou potkáš, když vlezeš do ten, na ten festival. Mm-hmm. Takže ty vlastně projdeš bránou a první, co tě praští, je ta korona stage. Takže vlastně spousta lidí vlastně vešlo dovnitř a první, kam šlo, byla tato stage. A já jsem tam hrál vlastně sobotu druhý den, asi nějaký druhý čas, takže úplně jako super, že to je přes nějaký čas, kdy lidi na ten festival přicházejí. A to bylo jaký čas? Jako to bylo asi od jedný do dvou odpoledne, takže jako přes den a já prostě miluju party přes den. A, já taky, no. A když máš prostě před sebou nějakých třeba 1500 lidí na takový palubě krásný, tak je to úplně jako top. A hlavně jako cením všechny jako český fanoušky nebo český lidi, kteří byli na tom Rowlandu, protože se nás tam sešlo jako hrozně moc a lidi přede mnou jako pařili jako s vlajkama a tak a bylo to úplně taky jako, že jsem zamáčkil jsem slzu, jak se říká, víš co, takže to bylo to taky jako že to malé Česko se zase potkalo v tom světě, víš co, aspoň s těma pár lidma a udělali prostě. Bylo to super, jo, bylo to hrozně, hrozně fajn. Strašně kamarádů známých se tam přišlo podívat a fakt jsem si to jako hodně užil. No. Jak říkáš, já mám třeba taky rád hrozně jako hraní přes den, no my jsme dlouhou dobu úplně nemohli dělat, protože jsme hráli jako neurofunk, což je jako tvrdá. Se úplně hodilo, no. Ale prostě vždycky mi to právě chybělo, jako že na takové zahrádce si zahrát nebo jede s kamarádama na chatě prostě a hrozně takhle přes den. Můžeš tam vytáhnout ty věci, které jako normálně na tom mejdanu většinou jako nemůžeš a zahraješ tam tak pro sebe, no. No a když jsme tady měli Tonyho Tenu u nás v podcastu, tak on říkal, že právě si myslí, že Česko je takové... Že přes den nepaří. No, že nepaří, že prostě kdybys tady udělal denní event, tak začnou ti lidi v 8 večer tancovat. Jsou stydlíni. Je to tak, jako já nevím, co to je jako s těma Čechama, jako, že ve světě to normálně funguje. Já jako historicky nepamatuju jako denní mejdany, který by fungoval. I když jako dřív jsme dělali mejdan, to už ale pár let, to se jmenovalo Chillin Prague, a dělali jsme to vlastně jako nedělní akci odpoledne, začínali jsme třeba někdy ve 4 odpoledne, končili jsme v 10 večer a ty lidi přišli, ale bylo to tak jako specifický, že to bylo taky jako, že tam lidi chodili třeba z afteru ještě jako v neděli odpoledne, takže to bylo taky jako, že ještě lidi ještě vlastně nedopařili tu sobotu, tak se přišli ještě dodělat prostě na tu neděli. Yes, yes, takže tam byl vždycky na začátku jako dobrý základ těchto jako poctivých raverů a pak se to postupně doplnilo o ty lidi, kteří už se byli vyspat. Ale samozřejmě taky, no, jako největší vibe začínal někdy ve 8 večer a jako ty poslední 2 hodiny to byl jako vždycky nejlepší slot, kde si zahrát. No. Je to škoda, no, protože ty denní eventy mají jako kouzlo. Hlavně ve světě skoro nikdy nemají dovoleno mít mejdany po 10. večer, že jo? Takže oni jsou zvyklí prostě fakt ty denní mejdany jako najed na to, jinak jim nic nezbývá. Když to tady, no, možná je to tím, no, u nás začínají mejdany, že jo, ve 12. Prostě, je to celá republika, noci, jako všechny žánry, všechny kluby, ať je to diskoška, ať je to rapová akce, ať je to drum and bass, techno, všechno to je v noci. Prostě. My jsme se právě bavili s Tonym v souvislosti o tomhle tématu, že jsme přemýšleli nad tím, proč, že vždycky vidím na Instači prostě nějaké jako video, jak jsou lidi na horách, víš co, a prostě hraje nějaký většinou house-ový DJ na nějaké jako zahrádce na svahu prostě a jsou tam ti uvolnění lidi, že by to taky bylo fajn, máme tady spoustu hor, spoustu svahů, sice už kratší a kratší tu sezónu. Je to tak, no, ale... jako tohle jsem, super. Zažil jsem tohleto, ale bylo to na Slovensku, právě jsem jezdil a byl jsem asi na dvou ročnících takového zájezdu do Tater s Party Kýblem, který právě dělali prostě velkou kalbu, pozbíral si spousta kamarádů v Praze, bandy lidí, prostě všichni si je nasypal dole expresu do vlaku, kde hrál DJ už vlastně od výjezdu z Prahy a vlastně jen ten vlak tě jenom přivezl do Tater, tam ty lidi vysypal do té Tatralandie, kde se všichni ubytovali a pak to byla prostě 3denní non-stop kalba, bylo jedno, jestli je den, večer nebo odpoledne a tam jsem třeba hrál jako na sjezdovce, fakt jako hodně ultimátní jako odpolední mejdan, jo, ale jak říkáte, jako není to úplně běžný. Je to škoda, no. Škoda. Není, no. Jako vím, že i Filip TBC a Todd a tak jezdí ještě na nějakou akci, myslím, do Alp. Do Francie. A teže, nebo do Francie, no, ale jako do Alp francouzských. A tam právě probíhá, jako je tam docela dost jako Čechů, že vyloženě prostě mají
busy jako z Česka a zaplatíš si snad týden a tam je, tam je to spojené jako i hodně, jo, s DJingem. No, no hele, pojďme, nevím za boha, jak se to jmenuje. No, pojďme otočit list, pojďme na tu tvoji radost teďka. Mm-hmm. Takže tam hlavní produkční nebo promotér, lomeno booking manažer, lomeno maketák, lomeno uklízečka, lomeno technik, lomeno promotér. No. Lomeno kluk pro všechno. Přesně tak. To ale baví mě to. Nám neuteklo to, že jsi tam začal dělat hlavně drumbassové akce. Ty jsi zvrátil trošku k drumbassu? Hlavně úplně ne, spíš jako v nárazově, ale tam vlastně radost je taková zažitej koncept, že soboty vždycky byly hip-hop a R&Bčko, jako historicky několik let, už za celou dobu, co ta radost funguje, tak to tam tak bylo. A ty pátky vždycky byly spíš klubový, takže teď se snažím tohleto jako udržet, nechat si tam ty prostě soboty na této bázi toho R&Bčka hip-hopu. Je tam Battle Lady, která je rezidentka teďka, ta se o to stará. A ty pátky právě to chci to snažit tak jako točit, že prostě jeden týden to bude třeba techno, druhý týden house, třetí týden drum and bass, aby to bylo jako multižánrový ten pátek. A ten drum and bass mi tam tak nějak jako seděl a hlavně já miluju drum and bass, takže vždycky jsem chtěl prostě dělat drum and bassový mejdany aspoň takhle jako jak jednou za čas. Ne, nechtěl jsem vám do toho jak úplně fušovat, chlapci. Spíš hezké, že myslíš na ten žánr taky, jo, že já nejsi jenom zabředlý. Nejsem, prostě. Kdybyste se mě zeptali třeba, jaký mám jako nejradši žánr jako na poslouchání, to ještě tak, proberem, tak je to drum and bass. Fakt, jo. Je to tak, já fakt jako... To já zase ne. My třeba neposloucháme vůbec skoro jako reálně. Zajímavý. No, málo. No jako takhle, posloucháme ty naše deepky, co hrajeme, máme rádi ten nový OK Sound, ale radši posloucháme rap, indie rock a tak. To ještě probereme. Dobře, to probereme ještě, zpátky do radosti. Máme radost. Takže takhle no, snažím se tam ty žánry jako točit. Občas se tam dělají jako nějaký jako popovější akce, komerčnější, ale to jsou zase spíš čtvrtky, protože jsme zase potřebovali obsadit nějak čtvrtek, aby prostě bylo otevřeno aspoň 3 dny v týdnu dole v tom prostoru. A pak to doplňují ještě nějaký externí akce, takže i se nebráníme tomu, když tam přijde nějaký externí promotér. Yes. Ale teď prostě se snažím to nějak zaběhnout a vychytat ty mejdany, které budou jako nejlíp fungovat a ty tam jako nechat pravidelně. Uh-huh. Já věřím, že asi po té hudební stránce jsou takové jako dvě strategie možná. Jako možná je to omyl, že buď prostě zajedeš ten klub tak, že lidi vlastně budou očekávat, co tam mají čekat a pojedou tam na nějakou jako kvalitní prostě každovíkendovou sebranku stejného žánru, anebo naopak to budeš prostě prokládat a víš, že jsou určitě kluby, které jsou jenom zaměřené prostě na... Tak takhle jsou přesně rozdělený ty dva dny, no. Pátek je ten, kdy to můžu točit a ta sobota je vždycky hip-hop a R&Bčko. Funguje to tam, že? Jako takhle, jako takový... No, asi hlavní žánr toho klubu, dá si říct. Hele, jakoby... Nebudem si nic nalhávat, ale ta doba toho, kdy prostě menší kluby byly v Praze plný každý víkend, tak to už je dávno pryč. Mm. Jo. Víme dobře, co do toho hodilo vidle, že jo, všichni. Od jaké doby je to zhruba jako horší, nebo aspoň mi to tak pocituje. Asi jako jo, taky za to určitě může ten covid, ale celkově mi přijde, že jako... Možná tak podtrhl, víš, všechno a nějak možná vyvolal prostě... Já to řeknu, jak je ta hláška z toho Trendspottingu, že prostě svět se mění, hudba se mění, drogy se mění, takže je to prostě jiný, než to bejvávalo a já si pamatuju radost, kdy tam prostě si přišel každý víkend, ať byl pátek nebo sobota, čekal si prostě frontu před vstupem, jo. A tohleto se v Praze teďka aktuálně podle mě děje maximálně možná v duplexu, protože tam jako... Jo, tam jsem viděl, já jsem tam šel včera kolem. No, anebo možná ještě, nevím, jestli třeba v Karlovkách, ale tam jsem nebyl 100 000 let, ale pamatuju si, že dřív v Karlovkách třeba prostě. A ještě vždycky jel ten, ne? Potom to takové svaté trio, vole, komerční, pak more, retro ještě, ale ještě je to a Zlatý strom. Nevím, jo, tak a Meka ještě. A Meka. No, ale takže tato doba už je pryč, takže já jako nemůžu říct, jako máme každý víkend vyprodáno, nebo máme každý víkend rád lidí. Naopak jsme rádi jako za každého člověka, co přijde a jako s tím já pracuju a snažím se tam dělat něco zajímavého, aby ty lidi na to přišli a aby je to bavilo a tak to je.
Choďte na Mejdany. No, ale v drum bassu teďka strašný trend, že se dělají 360 stupňové stage. Dneska z hodou okolností na jedné hrajem. A celkově skoro v každém klubu v republice pomalu, ale jistě se tenhle setup začíná stavět. Je tenhle trend i v houseu technu? Je, já jsem to taky někde viděl. Samozřejmě sleduju to, že to je tenhle ten trend. Ale asi boiler room, že jo. Ale mě přijde, že to je prostě další takový ten trend. Ne? Mě hrozně jako irituje, že v dnešní době jako ta scéna a celkově, že všechno se odvíjí spíš od nějakých trendů, než od toho, jako jak kdo hraje nebo tak. A třeba já úplně nesnáším TikTok, to je úplně jako za mě jako nejhorší platforma. Já jsem si ho založil jen kvůli tomu, abych jako zjistil, jako jak to vypadá. Je to, tak, to jako toxická. Jako, já nechápu, jak to může někdo vůbec jako půjde. Já jsem, teď mi říkala přítelkyně, že už normálně, jak fakt mají už poruchu pozornosti ty děcka z toho, takže oni už teďka mají normálně, že swipujou a když mají příspěvek ve tvaru prostě reelsky, tak ho mají rozdělený na půl a v každé té půlce je něco jiného, aby, protože u toho jenom jednoho krátkého videa nevydrží pozornost, takže oni přeskakujou mezi splitnutou obrazovkou na tu výšku, aby prostě, když je to tady nuda, tak se na sekundu kouknu tady jako, to je hrozný, tam zajímavé. Takže právě tohle to crazy. Ta 360 jako je to super, že jo, ale zase vidíš, že prostě někdo to udělal a teď se to jako všichni chytli a teď mi přijde, že poslední dobou ta scéna je takováhle, že prostě něco uděláš, vidí ostatní, že to funguje, tak všichni ostatní se to snaží buď to skopírovat, udělat jako taky podobně nebo jinak a v dnešní době už se moc jako nepřijde mi, že se klade jako nějaký velký důraz na, jako na kvalitu hudby. Ve finále i jako ta hudba v dnešní době je taková, že já třeba za posledních třeba nevím, 5 let si nevybavuju, že by vycházela jako nějaká fakt jako hudba, že bych si z toho jako sedl na zadek. Jo. Dřív to bylo tak, že vyšel nějaký track a bylo to jako co měsíc, víš, že si něco objevil a hned si prostě to chtěl stáhnout, koupit. A teď jako musíš jako hodně hledat a přijde mi, že jako celkově v té hudbě se ty postupy tak jako furt dokola opakujou. Jo. Že něco je trendy chvilku, pak to přestane být trendy a začne být trendy něco jiný. Třeba já, když jsem začínal, tak jako techno lidi měli rádi, bylo to taky jako underground, lidi na to chodili a teď je to techno tak jako na vzestupu, ale je to kvůli tomu, že to je trendy a to mi nepřijde jako úplně jako, nevím. No. Dá se s tím něco dělat? Já nevím, jako, nevím, co s tím. Jako, co s tím že víš, ono tě to může srát, ale prostě nemusí říct, prostě je taková doba. Je prostě rychlá jako, doba. No. Je taková doba, no. Je tak, asi jako je taková doba a ty lidi už prostě jak hltají ty sociální sítě, tak se to odráží od toho. Jako sociální sítě to je prostě dobrý sluha, ale zlej pán, že jo? Jakmile prostě... Jakmile vstaneš, jdeš a první věc, co uděláš, je, že jdeš na hajzl a prostě jsi tam půl hodiny jenom kvůli tomu, že prostě... Scrolluješ. To je prostě... Tak máš problém prostě. Já jsem se tohle odnaučil. To je strašný. Jako no. Jsem, vole, svobodnější člověk. A to jako bude hůř, jo, protože... VR-ko. Přesně, a umělá inteligence v dnešní době. Inteligence. Já jsem teďka někdy četl nějaký článek o tom, že normálně do 5 let snad má třeba 50% pracovních pozicí nahradit umělá inteligence. To znamená, že jako kolik jako milionů lidí přijde o nějakou práci, co dělají, protože nahradí nějaký jako robot nebo počítač. A hlavně jako slaboduché lidi to pohltí prostě nějaký virtuální svět, víš, jak prostě budou tam spokojení. Nižší než v tom reálném a to je další problém, prostě budou tam unikat z té reality a strašný. A v reálu budou prostě... Já jsem slyšel Elona Muska k tomu říkat, že časem dospěje svět do fáze, kdy státu nezbyde nic jiná volba, než platit lidi za to, že jsou doma. A prostě, že mají volno. To bude ono. Jakože fakt reálně, že prostě... Protože ten svět bude fungovat i bez ty lidské pracovní síly. A to bude největší problém, protože lidi potřebují přirozeně něco dělat. Že? Ale já si myslím, že jako berme to zase pozitivně, no, protože samozřejmě nesmíme hledat jenom ty jako negativní věci, ale my jako DJové nebo celkově jako hudební průmysl a umělci, tak já si nemyslím, že by jako to někdy ty emoce a všechno nahradila jako umělá inteligence. Věřím, že se tomu třeba přiblíží, ale nemyslím si, že by to nahradilo. Jako vždycky je rozdíl prostě už jenom mezi tím, že by ti někdo
někdo prostě na stage pustil set a odešel by, ani kdo by tam nebyl. A kdyby stejný set zahrál jako člověk s těma emocema, že tě tam hype, nebo aspoň dělá, že tam prostě hraje, máma. Nebo dělá, že to, jo, jo, ježiš. I když tam ten člověk aspoň stojí, no, tak furt je to jako fyzická osoba, kámo, víš. Já bych se no, propadl hambou. Jako, hele, a co si myslíte, jako, nebo co si myslíš, Štěpis, o tom, že jako s tím, jak se posouvá, na co se hraje, že jo, playery byly, grance a ta technika, jak to strašně usnadňuje. Kde to bude za 10 let, na co se bude hrát? Jako? Bude to už čistě play, anebo to bude jako... Já si myslím, že já nevím, jako kam dál to jako posunout, aby se to jako ještě zjednodušilo. Ale každá technologie se posouvá dál, že jo? Jako... Je to tak, ale naopak právě budou pak vyčnívat ty lidi, kteří to dělají jinak, si myslím. Právě pak v té době, když se posuneme někam za 10 let, tak když tam přijde někdo a vypráskne ti tam set z vinylu, tak to bude úplně něco jako prostě unreal prostě pro ostatní lidi. Takže já jako třeba tohle médium naprosto jako nezatracuju, protože vinyl je prostě vinyl. To je pravda, no. Nebo já jsem se bavil ještě o těch 360-kových akcích, tak prostě já vůbec nechápu, že to vůbec není novinka. A prostě lidi to začali dělat jako až teďka. Jo, že jako proč to chytlo ten hype teďka? Já jsem odskočil do jiného tématu trošku, ale mě už předtím to vrtal hlavou, že vlastně už je to hrozně starý koncept. Jo. A teď najednou všude vidí, že jako na plakatech 3 šede. Ale to je přesně pro to, co jsem říkal, že ty trendy v těch žánrech se furt opakují dokola a je to furt stejný. Takže jo, prostě teď jako... něco trendy a pak to ty lidi přestane bavit, tu generaci, která je teď, a přijde další generace jako klaberů a party people, kteří to nezažili a budou to chtít zažít znova. Takže těch trendů není tolik a přijde mi, že se to furt jako v kruzích opakuje. Že jako je, máš pravdu, že tato věc už historicky prostě proběhla. Já si pamatuju první Sensation White v O2 aréně. Ty krása, to bylo, ještě teď mám husinu z toho úplně. Tak to bylo přesně uprostřed T-Mobile O2 arény, byl prostě stage, tak byl takový úplně UFO vesmírný a já jsem tam přišel a říkal, what the fuck, co to jako je tohleto. A to bylo přesně uprostřed klubu a 360 lidí kolem a jako chodí to takhle prostě v kruzích. Takže furt tak se mění ty generace. Yes. Tím si myslím, že to je. No každopádně, aspoň třeba pro mě, pro DJ je to jako příjemné. Já mám rád i v té Roxy třeba, jo, když se hraje, že jsou za tebou lidi jako... prostě a hype, tě to hrozně mě baví. Jako nesmít až, že vždycky vidíš ty fuck upy z té Boiler Room, vole, jak mu tam někdo zatočí, vole, track cizí, nebo mu tam někdo vylije drink prostě a takové věci, tak to nedělejte, držíte odstup pořád, ale je to pro toho DJ určitě takový jako je to super, rave, ty vole, no. Super hype. Jenom ještě mezi, když jsme brali ty žánry, tak jsme zmínili techno. Mm-hmm. Mě teďka napadla jako otázka, co říkáš na techno a UNESCO. Techno a UNESCO? Jako v jakém slova smyslu myslíš? No, teďka bylo techno zařazeno do světového dědictví UNESCO. Vidíš, to máš pravdu, to nám někde vyskočilo, že jako berlínský techno. Berlínský, možná speciálně berlínský techno. Berlínský techno. Byl jsi někdy v Berlíně na techno? Nebyl, nebo respektive byl jsem tam jednou na festivale, jmenoval se to Berlín Festival, byl taky odpolední festival, ale bylo to hodně multižánrový, jako třeba pro mě, co jsem tam třeba slyšel, nejvíc byly třeba Rudimentals, to jsem tam úplně jako sedl na zadek, jako když jsem to dělal live, celý ten ensemble, jako, tak to bylo úplně jako super. A pak třeba Underworld a takovýhle, jako byl taky mix různých jako žánrů, ale vyloženě jako na technu v klubu v Berlíně jsem ještě nebyl. No, já jsem byl v Trezoru. No, tak tam bych se přesně chtěl třeba podívat, nebo do Berghainu. To bylo brutální, tam jsem se nedostal, protože tam už byl jako extrém fronta. I do toho Trezoru jsme jako čekali třeba jako půl hodiny, než jsme přišli na řadu. Přesně jsme byli jako v Německu prostě... Tři holky, tři kluci, nebo čtyři holky, čtyři kluci. Nebyli jsme všichni úplně pár, ale dali jsme se do páru, protože že jo, než vejdeš dovnitř, tak prostě proběhne, vole, konkurs, vole, přesně, nebo check, výslech prostě, check. Co tam jdeš dělat. Výslech, ty píče. Jo, kámo, no mé, před náma šli dva týpci, jako už jako trošku navádí, ale nebyli úplně, ale ti mě se lepili, vypadali prostě na piču, vole, nepustil bych je tam a přesně, ještě frajerka to rozhadovala, ale nepustila je tam. Bylo to ústeno a vlastně naplánoval jsem to tak, že jsem byl ještě na britského, předtím jsem byl na britského rapera H.E. na koncert, takže jsem dal takhle Berlínek. No ale co si myslíš vlastně, jako patří tohle podle vás do světového dědictví UNESCO? Já si myslím, že určitě, jsem jako 100%. Jako je to něco specifického a jako techno
je nadčasový. Dobře, oni to jako uvádí, že to je vlastně jako i životní styl prostě, že, a že to není jenom vlastně hudba, ale jako to, ale já to zase beru tak, já jsem natáčel dokument o koních prostě a je to plemeno, které se šlechtí prostě 500, 600 let prostě kladrubský jako kůň. Natočil jsem dokument, ale neberte mě za slovo, vůbec nevím jako ten časový horizont, ale je to, že jako ty koně měly kámo delší rodokmeny než jako spoustu prostě lidí, že ten kůň by se dál dohledal ve své historii než jako já třeba. No, ale jako asi to, co chci říct, Kubo, že by to mělo nějakou historii dlouhou. Že, jo? Ne, jo, že spíš jako je to fakt jako věc, kterou prostě vyšlechtěná je čistá, prostě krásná, jako když si vezmu berlínské techno, tak OK, furt, ale částí té kultury je to, že bereš drogy, jdeš do klubu, ale bavíš se, víš jak. Hej, ale já tím prostě, můj pohled zase takový. Tam dělali šlechetnou věc, že šlechtili koně, prostě, víš jak, ale tak je, tady se navlečeš do latexu, vole, lupneš kulatou a jdeš, vole, do klubu, prostě, víš. Ale ne, já si třeba myslím, že jako je správně, že pro mladé lidi ta jejich mladá kultura se zařazuje i jako do památek, protože vem si, proč by měla být památka jenom všechno, co tady je jako 100 let a tak dále. Je to tak, je to tak. Protože prostě je to památka, už něco pamatuje. Ne, jasně, mě čistě zajímal váš názor. Jo, jako já říkám, že já jsem určitě pro, ať vznikají, ať kultura, která je pro mladé, tak ať se čím dál tím víc jako dostává do popředí a je podporována všemi možnými způsoby, takže za mě určitě jo. Vem si třeba, jak bylo, jak to ten já tady mluvil o tom, že jak jsme se bavili s ním o Kralupe nad Vltavou, že podporují festiák Unity Rage. Znám, prostě hrál jsem tam. No, yes. A to je vlastně město jediné, které jako v republice dává na drum and bassovou akci prachy prostě a ještě řekne, udějte si to tady uprostřed města sami. A super festival, rozhodně doporučuju. Jedno z jako hodně dobrých hraní na festivalu v Čechách. Hele, ještě pojďme k tobě na chvilku. Mám takovou klasickou otázku, jsi nějaký kolektor, sbíráš něco? Tyjo, sbíral jsem dlouhou dobu vinily, ale pak jednoho krásného dne, když jsem se rozhodl, že začnu hrát s USBčka, tak to skončí. Tak si zjistil, že svět je krásný a nemusíš být s takovým na zádech. Přesně, takže teďka mám jako takovou hezkou dekoraci doma, mám takovou jako zeď plnou. Jako. Že ty čtyři tracky můžou stát i dohromady kilo a ne 6. přesně tak, ale je to taková srdcovka prostě moje. Jako, to máš tam. A i v dnešní době teda musím říct, že jako úplně jsem na to nezanevřel. A když třeba někde objevím na internetu jako nějaký konkrétní vinyl nějakého úplně mýho jako srdcového tracku, který třeba nemám, tak třeba teďka naposledy jsem si koupil album Daft Punk, nebo taky takové jako věci, úplně jako tak, nebo Gigi D'Agostino, úplně jako první úplně taková diskoška, co jsem kdy slyšel, tak to jsem se taky třeba koupil, říkal, to potřebuji mít. Takže jako sbírám vinily, no, sbírám, nevím, kšiltovky, trička, Většinou merče, trička, nebo jakoby Já jsem hrozně uchylák na trička. Já prostě potřebuji mít na každou příležitost, potřebuji mít specifický tričko. To znamená, že když někam jdu, tak třeba dneska jsem se dal. Dneska pak vynikáš, bych řekl. Dneska teda výjimečně jsem se celý oháknul do svojí oblíbený černý barvy. Ale samozřejmě kamkoliv jinam jdu, tak to tričko vlastně, který mám na sobě, tak musí mít jako téma k tomu místu, kam já jdu. Takže, já to mám s botama trošku. Ne? To jsme s botama. A jo, tak je důležité, že jo, prostě jako nenadarmo se říká, že jako ty, já nechci být jako povrchní, ale prostě nějakým způsobem ten tvůj vizuál prostě zvenku jako o tobě něco jako vypovídá. A to, jak auto dělají kola, tak já se zastávám, že boty dělají prostě člověka, když mají do špinavé hnusné boty, tak prostě o sebe nedbám. Dobré. Ne, takže si čistě ty boty všichni. Ne, mě by ještě zajímalo, a ty jsi říkal, že miluješ drum and bass, hrál jsi někdy? Jako, nebo, hrál, ale je to takový jako, trošku se toho bojím vždycky, když jako se do toho pustím, tak buď to musí být, když už jsem fakt jako hodně vykalený a je to nějaká party, jako, že se jako urvu a tak do toho vlítnu, protože mám takovou jako jednu složku díky vlastně Beats for Love, protože jeden ročník jsme tam hráli asi v 10 kamarádech jsme hráli na Beefeater stage a celý průběh toho festivalu byl vesměs jakoby na nás.
nás a já jsem tam za ten průběh festivalu měl dva sloty a ten jeden jsem si dal jako svoji klasiku, co jsem hrál, jako House, Tech House a takhle. A ten druhý slot si říkám, tyjo, Beats for Love, miluji drum and bass, tak já to hecnu a normálně jsem si nastavil jako top 100 mých nejoblíbenějších drum and bass tracků a vyprsknul jsem tam prostě hodinový drum and bass set a od té doby vlastně a hrozně mě to bavilo a bavilo to i ty lidi, jako protože já jako jsem si fakt vytáhl úplně taky ty jako největší jako provařený komerční hitovky z drum and bassu. Takže a jak se to mixuje? Jako rovnou, no to mě taky zajímavé, jak vnímáš? Je to boj, ale už jsem se tak jako trošku zvyknul, takže už to mám jako v některých pasážích, to mám jako naučený, jak to jako tam jako A bereš to jako na mixování, my to bereme tak, vždycky říkáme, že taková jako královská disciplína, víš? Je jako to tak. Jako, že ten, nechcem to hrát na nějaké egaře teďka, ale myslíme si, že ten drum je fakt nejtěžší. Jako nedovedu si to představit ještě jako to míchat jako třeba z vinilu. Jako, představa, že bych míchal drum and bass z vinilu, tak to jako klobouček. Jako, to jako, nedovedu si to představit. Takhle už jako z těch playerů je to pro mě docela boj, ale je to o zvyku. Je to o zvyku. Rovnej beat je rovnej beat. No. A používal jsi tam i cue pointy a tak, nebo jste měl čistě? Vůbec, na pankáče. Protože ono ti to právě třeba ty cue pointy a celkově, že tam můžeš ty tracky poskládat do těch pasáží, jak ti to vyhovuje víc, hrozně usnadní tu práci s tím drum bassem. Věřím, ale tohle bylo spíš tak jako pro prdel. Je to pro prdel, bylo to spíš pro prdel. Prostě srovnal s toho, ale... Je to tak. ještě bych chtěl jako hodně poděkat jako Vladanovi, který je k tomu taky dokopal, protože pravidelně, nebo letos to neproběhlo, loni vlastně dělá vánoční večírek ve Stormu, vždycky 25. den po štědrým dnu a loni, nebo jako předloni jsem tam hrál právě vždycky jednou za rok, jako to kátko special drum and bass set. Hezky. Tak to tam zajdeme ještě 25. stry budem. Si vždycky pamatuju, jak jsem se jednou bavil, znáš Adama Klauda? Znám, ano. My jsme pro ně točili, máš jeho realitku, zdravíme. A já jsem s tím vypadal na tačet a bavil jsem se právě o DJingu a mě vždycky právě u těch jako houseových a DJů vždycky baví, že a to jako taky nechci nějak jako flexit, ne, ale říkám, nějak jsem se dostal jako k řeči, kolik vystřídáš jako za hodinový set tracků. No myslím, že to mí, než vy asi, ne? Ono je třeba 14, nebo 16, nebo něco takového. My máme tak 60, no. Jo, a tak to je taky o technice mixu, že? Každý to míchá jinak. Ale 30 by se jich třeba prostě dalo tam dát, ne? A mě teda zajímá, chlapci, jestli teda vy jste někdy jako zkusili naopak jako hrát rovinu. Hele, já mám svůj technoprojekt, který jako mám solo, ale ještě to není úplně venku. Ani, ještě to asi chvilku potrvá, ale budu si říkat Netomas. A budu hrát techno. Ale s Kubou hráváme občas jako i... Kuba má rád třeba tech house víc, než já zase. Tech house a baseline, prostě baseline. UK garage mám rád, takže tohle mě, si rád švihnu. A baví mě hodně progressive house, jak je Miss Moniga, tak a tyhle holky, ale sede mi, jak to prostě, když to mixuješ, že to je takový hrozně jako dlouho prostě, jo, než se tam něco stane, víš, jako... Je to pravda. A je to ale hlavně, možná nám to přijde jako víc tím, že prostě jsme zvyklí, že jo, na ty, i když paradoxně, když jako cizímu člověku vypostíš jako set, vole, drum and bassu, když tam dáš 60 tracků, tak ti řekne, že mu to přijde, že vole, jako jeden, ale... stejně, víš, já. Ale je to o tom, ale... že prostě, že ty roviny právě jako, třeba to techno mi baví hodně a trošku do hard techna a tak, jako, že je to furt mejdán jako tvrdý, tak to mě baví. A hraješ ho rychleji? No 140 jsou to. No ne, ale jako, že ho hraješ rychleji, než jako rychleji střídáš tracky? No, jako nemixuju to určitě technově, ale nemixuju to drum bassově. Mám jako... Něco mezi. Nechal on tam přechodit tak, ale to učím, já s tím nechci jít ven do kruce. Docela bych si to poslechni. No, tak dáme někdy techno session. Jo, ty máš nahraný setík, já ho mám někde. Pro moji přítelky mě nahrál. To bylo takový první zkušební, jenom nahrám lepší. Hele, než pojeme na poslední věc ještě, která mě zajímá o tebe, tak chcem poděkovat Live Reportu, děkujeme za support, že nám dáváte tohle studio. Děkujeme. Je to tady moc hezké a je to na Bělehradské. Kousek tady od Radosti FX. Velice kousek. Takže tady můžete nahrát třeba svůj podcast, video nebo nějaké fotky a pak si běžte opít tady do Radosti, je to tady za rohem hnedka. Takže takhle to uděláme. Hele, a mě zajímá, ty celý tenhle svět žiješ tím, je to prostě pro tebe all in, že jo? Yeah. Bude to all in na celý život, nebo myslíš, že se to nějak změní někdy, že bys přestal hrát, nebo... Tyjo, já člověče nevím, no. Já jsem si prostě v tomhle tom našel jako to svoje a já se nevidím nikde jinde, no. Já jako...
vždycky říkám, budu DJ, dokud budu žít. Jako. Ale já musím na závěr říct, že z tebe jde vždycky vidět a jak z těch fotek, z akcí, prostě mega happy energy. A šíříš prostě takový ten úsměv a tu radost ze života. Ať to je, jak to je, doufám, že to takhle je, ale... Je to tak, je to tak. Ale... Jako musíš ke všemu přistupovat v životě jako pozitivně, protože když nejde o život, tak jde o hovno, že jo? Takže prostě musíš brát život takový, jaké je, žít přítomností a... A nebýt zapšklý prostě no. Zbytečně a negativně. Já doufám, že mi YouTube povolí nadpis tohohle videa, když nejde o život, tak jde o hovno. to je taky moje motto, že když se tak jako řídím, no, prostě musíš to užít, že jenom jednou prostě a... Je to tak. Já myslím, že by tam bylo jako two socks znamená a pět teček. Ano, ano. To by mohlo být dobrý nadpisek. Ne? Nebo jedny bílé ponožky by to nazvalo. Jedny bílé ponožky. Hele, my ti moc děkujeme za návštěvu, doufám, že tě to tady s námi bavilo. Bylo to super, chlapci, děkuju za pozvání. My si tady určitě pozveme někdy příště, občas tady ty hosty chceme točit v budoucnu. Zároveň bychom asi chtěli říct všem, že děkujeme, že nás supportujete nějaké ty poslechy. Občas jsme moc rádi, no. Baví nás čistý komentáře, děkujeme za super zpětnou vazbu, ani jsme nečekali, jak to bude mít odezvy. Kámo, super, já jsem slyšel skoro všechny díly, teda musím říct. Fakt jo, skoro, na, jo, skoro. Na to, že nejsme ani jeden jako moderátoři, nikdy jsme nic nemoderovali a jako přišli jsme tady ke studiu jak slepí k houslím a řekli jsme si, že budeme dělat podcast. A myslím si, že se docela lidi zvykají na to, že skáčem mají do řeči pořád. Takže to se odnaučíme časem lidi, to nám dejte fakt tak z toho dílu, než se to odnaučíme. Ale to bychom museli přestat pít u toho dílu. Zrovna jsem chtěl říct, že bychom se právě že by se to mělo oslavit. Čau. A zdravíčko. Čau. A ještě jednou díky za pozvání. Takže, dáme rozlučkovou, ne? Takže my jsme Mustafa a Šerif a tohle bylo všechno na Půlcast. Ahoj. Čau. A to Kátko. Čauky, mňauky. Čau, ahoj. Zde vidíte odkazy na další díly a my se na vás těšíme zase za týden. Nezapomeňte nám dát like, odběr anebo komentář. Díky, ahoj.